Mami? Mami? Já teda odcházím, jo? Jo, dobře, dobře. Jo, ale jestli se teda vrátím o něco díl. Dobře. Tak jo, super. Počkej, jak dobře? Já jdu teda s klukama, asi budeme pít nějaký alkohol, jo? Tak to je báječný. Jo, no tak já si půjčím tvoje auto a naberu všechny kluky, jo? No. Tak jo. Jo, tak kdybych nepřišel včas, tak jsme si možná něco s klukama dali a odletěli jsme třeba do Španělska, jo? Tam je to krásný, no. To byste si... to byste si užili. Já to jebu. No, hele, takovýhle slovník si vyprošuji, ještě pořád jsi u nás doma, jo? Takže zmizni. Smrad.